Vítejte u dnešního sestřihu z Palučinské šachové školy. Ráno jsme začali budíčkem a rozcvičkou. Já vím, že tak vypadám, ale jo, takhle mi vypadá. Všichni řekněte, jak máte skvělý vedoucí. Nejlepší. I hned po snídani následovalo divadlo. Divadlo jste již mohli vidět v extra videu. Po tomto úvodu nastal čas na věci praktické, a tak si jedna polovina oddílu připravovala škrabušky, zatímco druhá část se radila nad pokřiky a vajkami, pak se oddíly prohodily. Odpoledne už probíhaly přednášky a kompletní seznam všech našich přednášejících najdete na Facebooku, kde jsou tyto fotky okomentovány. Ale asi se si pošimli na první z nich Viktora Hlázničky. Výprava šachistů probíhá různě, tak jsme zastihli rychlé luštění diagramu či u menších bodové hodnocení jednotlivých figur. Odpoledne se začal hrát vyřazovací turnaj ve skvělém šachu. Jedna prohra ještě nevadila, avšak dvě prohry znamenaly konec turnaji. Zrovna jsme byli svědky zásahu rozhodčího, kde proběhl nemožný tah. Děti hrají na jeden nemožný tah. A pak už nás konečně dohnala jedna bouřka, která se nad námi vytvořila. Byla dnes to bylo stepa. Super. Víc toho podezřívám maminky než vás celkově. Ale poprosil vás k úklidu jako takovému patří i že si tam zametete. Což podle mě neměla jediná hodnotí úklid. A potom ještě takové ty věci, že předsínka se počítá jak pro vrchní část, tak i pro spodní. Pak přišlo věštění boty, naší věštkyně Jondy, které málem kameraman nestihl. Velký mokrý, vidím narozeniny Míši Jelínka, ale vy musíte toho nezbedu napřed chytit. Tak na ně! A tak vedoucí Michal Jelínek, který má dnes narozeniny, dostal koupel. A to je z dnešního sestřihu vše, přeju vám krásný zbytek dne a u zítřejšího sestřihu zase na viděnou. Tři, raz, dva, tři.